že hrdina jde do těch věcí hlava nehlava a on je schopen se i obětovat. A když není pomým, tak se rozbrečí. Když vyjdeš v reálném životě a komunikuješ s některýma lidma, tak vidíš ty archetypální vzorce těch lidí, který používají, ať už je to třeba, myslím, že tomu říkáš bojovník nebo warrior, je ten základní chlapecký, že jo? To je velmi silný osobní archetyp, který se většinou nazývá hrdina, hero. A to je, třeba znáte asi cestu hrdiny, což je vlastně cesta individuace, cesta sjednocení se, kdy člověk prochází tou cestou toho hrdiny, kdy se odděluje od té rodiny a od toho světa, stává se samostatným, proto máme to ego, aby jsme byli schopni se oddělit. A potom se vydává na tu cestu toho hrdiny, kdy prochází těma různýma výzvama v životě, překážkama a naráží na tu nějaký cílový úkol, což je třeba to zabití toho draka, ale ve finále to může být právě to, že já překonám ty potíže ve svém životě a využiju ty zkušenosti k tomu, aby jsem se stal celistvým. Ale tenhle ten archetyp, většina z nich se dá na něj dívat, že je jakýsi dětský vývojový archetyp a třeba právě ten hrdina a na jeho základech, pokud já ho mám ne vybudovaný, ale mám to propojení s tím archetypem jako vytvořené harmonické, tak potom můžu na tom vybudovat ten dospělý archetyp, který v tomto případě je ten bojovník. Jo? Jako bojovník totiž má jednu obrovskou výhodu, to je ten dospělácký jako archetyp oproti hrdinovi, že hrdina jde do těch věcí hlava nehlava. A on je schopen se i obětovat pro tu věc, který věří. To neznamená vždycky, že to musí být spravedlivé, dobré, skvělé, ale on jde za nějakým cílem a proto, aby dosáhl svého, tak je schopen klidně na té cestě zemřít. A zatímco ten bojovník, ten ví, jaké jsou jeho limity, zná ty svoje limity, zná se velmi dobře a dokáže se postarat o sebe, dokáže dosahovat těch cílů, aniž by u toho musel on sám zemřít a nebo dokonce někoho jako zničit po té cestě. To je jako ten dospělý vzorec, který je pozitivní, když je jako dobře integrovaný do té osobnosti. Samozřejmě, když ne, tak má potom ty svoje stínové aspekty, jo? Což může být ten tyran, ten, který jde sadomaso za každou cenu, prostě všechno zničím, nekoukám napravo, nalevo, moje ego je to nejdůležitější. A nebo to potom je ten slaboch, který nemá vůbec schopnost v životě překonávat jakékoliv překážky. Že nemá schopnost ty výzvy nějakým způsobem se k ním postavit. Je tou obětí, je tím chudákem v tom životě, který vždycky hledá tu odpovědnost někde vně v tom vnějším světě. Někdo za to může, předchozí generace. Může za to teďka ty lidi, kteří tady vládnou, protože všechny generace předtím tady způsobily tu klimatickou krizi. A my teďka to tady musíme nějak jako vyřešit a vyřešíme to tím, že budeme stávkovat. Jo, to jsou, a když není pomým, tak se rozbrečím. Tak jako jsem, dělám toho chudáka a vlastně odevzdávám tu svoji schopnost, vůli, odpovědnost na někoho jiného. Jo, to jsou potom ty stínové aspekty toho konkrétního archetypu. Ale těch archetypů je tisíce a tisíce, ale jsou tam některý jako velmi zásadní, velmi důležitý. A to, co nazýváme archetypem, může být třeba v náboženství zobrazení některých těch třeba svatých, jo? Nebo zobrazení různých jako božství nebo andělů, kteří reprezentují nějaké určité kvality, což je jenom tenhle ten vzorec, který je podaný v trochu jiné perspektivě, jinými slovy, v jiné formě a tvaru, aby byl přístupný pro kontext lidí určité kultury a tradice, ve které ten člověk se nalézá. Proto někomu může být příjemnější jako dívat se tady na Ganéšu, což je jakési božstvo nebo archetyp té východní tradice, která reprezentuje překážky, stabilitu, pevnost, než se prostě zaměřit třeba na archetyp toho bojovníka.